Zdravíčko lidi, máme tu další díl naší rubriky DC Origin, ve které se tentokrát podíváme na původ Francisca, Cisca, Ramona, který je známý především jako Vibe. Vibe se poprvé objevil v komiksu Justice League of America, anuál číslo 2, v říjnu, oktobra roku 1984. Za jeho zrodem stály spisovatel Gary Conway a kreslíř Chuck Patton. Původ Vibe. Francisco Cisco Ramon byl nejmladší ze tří bratrů. Během cesty bratři narazili na otevřený portál vytvořený Darkseidem. Při zkoumání zachytil portál Cisca, kterému trochu pozměnil DNA. Bez váhání se ho jeho nejstarší bratr Armando pokusil odtáhnout od portálu co nejdál, což ho stálo život, protože se z portálu vynořil parademon, který Armanda zabil. V ten den zaútočil Darkseid na zemi. Francisco díky portálu, který mu změnil DNA, získal schopnosti v podobě ovládání seismických vln, plus mohl nahlédnout do jiných alternativních realit díky této schopnosti, protože každá alternativní realita má svoji frekvenci. 5 let skrýval své schopnosti, ale tajně se pokoušel pomáhat lidem. Žádné nahrávací zařízení ani fotoaparát nebyl schopný zachytit jeho podobu, což byla jeho výhoda. Byl ale sledován jedním agentem vládní organizace Argus, agentem Dalem Gunnem, který se zodpovídal Amandě Valerové, která Franciscovi prozradila pozici parademona, který zabil jeho bratra. Parademona nakonec zabil a následně začal spolupracovat s Amandou Valerovou pod přezdívkou Vibe. Následně se stal členem Justice League of America, která spadala pod Argusem. Později se zjistilo, že nikdo z Argusu si nebyl jistý, jestli byl ten parademon tím, který zabil Armanda Ramona. Schopnosti Vibe. Vibe má schopnosti vytvořit vibrační vlnu dost silnou na to, aby způsobila značné škody v podobě zničených měst. V New 52 je jeho tělo schopné nejen vytvořit seismickou vlnu, ale dokáže také vycítit bytosti z jiných dimenzí. Žádné nahrávací zařízení ani fotoaparát není schopný zachytit jeho podobu díky vibraci, kterou jeho tělo produkuje. Dokáže také vidět a dokonce se i přesouvat do jiných dimenzí v multiverzu. Je jedním z mála lidí, který dokáže zastavit Flashe díky svým schopnostem. Z toho důvodu ho Amanda Valerová rekrutovala. Dokáže odříznout jakéhokoliv speedstra od speedforceu, díky čemuž je daný speedster dost oslabený. Na závěr, nepřátelé a spojenci Vibe. Vibe patří do kategorie hrdinů, kteří nemají u hlavního nepřítele. Zde jsou nepřátelé jako například Rupture, Warp, Profesor Ivo, Necro, Kanjaro, Profesor Zoom a další. Cisco je členem Justice League of America. Před New 52 byl také členem Justice League Detroit. Tak lidi, tohle byl původ Vibe. Příště se podíváme na původ Raye Palmera, který je známý hlavně jako The Atom. Pokud se vám tohleto video líbilo, můžete dát like, komentář nebo popřípadě sdílet tohleto video, aby ho vidělo co nejvíce lidí. Nezapomeňte také dát odběr, díky čemuž podpoříte tvorbu těchto videí. Já se s vámi prozatím loučím a dalších videí. Ciao.